Zdravím vás, přátelé, u dnešního videa z Microsoft Flight Simulatoru. A dneska poletíme z Curychu do Punta Cany. Dnes jsme tu opět tady krásně v Curychu. A dneska máme velmi zajímavý let. Opět s Airbusem A340 společnosti Edelweiss. Tohle je let zase podle vás, takže děkuju, že se zapojete. No a jak si můžete povšimnout, tak tady v Curychu velmi prší. Potom následně, až zlítneme, tak si to ukážeme na volantě. Každopádně jo, dneska to bude velmi zajímavý take-off. Tak, já si myslím, že se můžeme rovnou na to vrhnout, takže dáme tu init. Tak, flight number máme EDV34N, cost index máme 15 a cruise flight máme 37 000 feetů. To nebude hned, že tam vystoupáme. Nejprve vystoupáme do 35 000 feetů a následně potom vystoupáme do těch 37. Tak, flight plan from Zurich, departure. Dneska máme runway 16. A seat máme weby 4S. Tak, Punta Cana, arrival. Koukám, že ILSko tady nemají, tak to musíme dát. RNAV 09. A star máme Betty 2B. Tak, koukneme na ten flight plan. No a nejspíš budeme mít takovejhle nějaký approach. Já teď nevím, jestli tohle jakoby final na tu dráhu, že už jakoby rovnou půjdeme na dráhu, nebo to je jenom čára k letišti, já teď nevím, já to pořádně nemůžu zmenšit, takže opravdu nevím. Ale budu doufat, že jo, takže takovýhle krásný approach máme, žádný hadi, žádný nic takovýho, prostě krása. Tak, teď můžeme jít na take-off informace, ty si můžeme vypočítat tady v tabletu. Tak, myslím si, že už to takhle máme, takže dáváme calculate. Já teď nevím, kolik si tam mám dát klapek, ale teda dáme dneska dvě klapky, takže V1 máme 140, rotate máme 140 a V2 máme 154. Klapky, jak jsem říkal, máme 2 a QNH máme ještě 10-12. Takže nastavíme si tu 35 000 feetů. A potom, jak jsem říkal, následně půjdeme do těch 37. Tak ještě si tady povšimneme, že let má trvat 9 hodin a 19 minut, tak uvidíme. Já tu bohužel nemůžu dát stopky, bohužel to tu nejde, takže... A nebo můžu vlastně dát tohleto, že jo? Jo, to se asi taky počítá, že? Uvidíme, zkusíme to potom dát. Každopádně my teď zapínáme všechny fuel pumpy a můžeme klidně zapínat i APU. Tak jo, APUčko máme nastartovaný, takže external power off, B i A. Jetway může jít taky pryč a můžeme tu dát prepare for pushback and departure. Tak a my budeme chtít pushbackovat doprava. Tak to krásně sem, aby jsme mohli jet tamhle na tu dráhu. Tak jo, dáme pryč parking brake, engine mode na start. A minule jsme startovali to po jednom motoru, tak dneska zkusíme startovat dva motory naraz. Takže 3 a 4 motory nastartujeme. Tak a můžeme startovat engine number 1 a 2.
Tak jo, první a druhý máme taky nastartovaný, takže můžeme dát engine mod na normal, můžeme vypnout APUčko, zapneme wing lights, no a můžeme dát klapky na 2, uděláme flight control, takže full left, full right, full up, full down, full rudder left, full rudder right. Taky auto brake na max, speed brake armed a zapneme taxi light. No a můžeme jet, takže odbrzdíme, dáme letadlo do pohybu a jedeme. No, ale my vstupujeme krásně na drahu, takže zapínáme takeoff lights, landing lights a runway light. Tak jo, můžeme odbrzdit. 50%, stable, touga. V1. Rotate. Positive climb rate. Gear up. Tak jo, my jsme krásně tady zletěli. Teď tu musíme otočit doleva, udělat takový kruh vlastně. Potom se na to na volantě podíváme. Ale jak můžeme vidět, máme tu fakticky hnusný počasí. Koukneme, jestli teda uvidíme letiště. Jo jo, tady krásně pod náma je letiště. Každopádně mi dáme flaps 1 a dáváme autopilota. Flaps up. No a co víc si přát než takovejhle výlet, dámy a pánové. To je krása, to je krása. Tak jo, abychom se teda podívali na tu volantu, abych vám to ukázal, tak tady jsme vlastně byli. V tomhletom gateu takhle jsme krásně jeli na runway. Tady jsme vzletěli a takto jsme krásně obkroužili. Neptejte se mě, proč jsem to udělal, prostě to tak udělali všichni jako v realitě. Když tak, kdo by věděl, proč to ty letadla dělají, že nelítají rovnou doprava a vždycky to takhle obkrouží. Asi kvůli vítru, kvůli počasí, nevím, nejsem si teď jistý. Každopádně ano, jak jsme mohli vidět ve hře, tak ano, tady ty kráso. Tu máme hodně mraku, naštěstí jsme byli ještě v tom nejlepším, třeba když jsme byli někde tady, tak bychom byli v tom nejhorším. Nebo třeba tady ty kráso, no, tam už musí asi padat kroupy.
Tak jo, my už máme přes 10 000 feetů, takže vypínáme landingy. Seatbelly nechám ještě zaplý, jelikož ty mraky vypadají hrůzo strašně. No, ale my letíme, máme letět, jak jsem říkal, 9 hodin a 16 minut. Tady je to asi ukazuje, 19 koukám. Uvidíme, za jak dlouho tam teda budeme. No a jak už znáte, užívejte let a my se uvidíme zase před klesáním. Tak zatím. Tak jo, už jsme po 8 hodinách a 48 minutách před top of descendem, takže si tu uděláme approach plán, knowledge máme 10-16, temperature máme 32 a magwind máme 130 stupňů 10 notů. Já většinou říkám v letech, že lety vždycky proběhly dobře v pohodě, ale tento proběhnul docela divoce. Když se podíváme tady na volantu, tak celý let jsme vlastně neletěli podle té route, kterou jsem si zadal. Letěli jsme prostě takto divoce a já jsem až tady zjistil, co mám udělat, aby jsme podle té route letěli. Jo, takže tu máme vlastně takovou divokou zatáčku, ale to není ono. Já ještě chci upozornit na tohle. Tady si můžeme všimnout, že tu je čárka a tady to je čárka rychlosti, takže tady jsme vlastně hodně klesli tu rychlost a tady zase to jsme ji nabrali. Tady to neřešte, to nebudu vysvětlit, to je moje chyba, ale mně v tady těch místech došlo palivo, což jestli se divíte, proč furt letíme, tak nebojte, já jsem to spravil, já to umím spravit. Tak určitě. A teď vám vysvětlím, proč vlastně jsem neletěl podle té route a proč jsem neměl dostatek paliva. Vy totiž v tajtom letadle, když si zadáte tu route, tak podle ní ale nepoletíte. Vy musíte tady do toho tabletu a tady namačkat show OFP, since plan, since payload, since fuel. Tu vám všechno nastaví, že tady vám nastaví plán, tady vám to nastaví prostě pasažéry, kargo a tohleto a tady vám to nastaví palivo. To jsem samozřejmě neudělal, takže neletěl jsem podle route a došlo mi palivo, jakož jsem neměl dostatek paliva. A ještě já bych klidně divertoval, kdybych neměl palivo, tak bych klidně divertoval, byl by to zajímavější, ale jelikož jsme tady nad oceánem atlantickým, tak nebyla možnost kam divertovat.
Jo, pevnina je daleko, takže to by nám nevystačilo palivo. A okolo žádný letiště nic takového nebylo, takže bychom se zřítili, což nechci. Takže jsem si to udělal po svém, asi tady ten postup nebudu říkat, protože je to směšný. No ale my jsme krásně začali klesat. Jak říkám, bylo to trošku divoký, ale zvládli jsme to. Je to po delší době let zase s 340. Je to úplně něco jiného, ten systém toho tabletu, než v ostatních letadlech. Takže to mám aspoň pro příště, kdyby náhodou, nebo třeba pro vás, kdo si chystáte koupit toto letadlo nebo s ním lítat, tak na to si hlavně dávat pozor, jinak dopadnete jako já. No ale moc pohledu jsem nedával, jelikož jsme letěli jenom přes vodu, takže to by bylo k ničemu. I ten approach bude takovej chudší, jelikož, no i když. Tamhle už můžeme krásně vidět pevninu konečně, takže chudší být nemuselo. Každopádně já to tady nebudu zdržovat. Užijte si approach a my se zase uvidíme někdy dole. Tak zatím. Tak jo, tamhle už je dráha, takže gear down. Klapky full. No a my jdeme teda na přistání sice. Letíme trošičku pomalu. Vítr 17-18 knotů, no. Maličko tu fouká. Tak jo, všichni se připravte na landing. Protože my jdeme momentálně přistávat. Tak jo, vypínáme autopilota, letadlo je v mých rukou a jdeme teda po 9 hodinách a 15 minutách nebo kolik přistát. Touchdown. Reverse. Tak jo, reverse pryč.
Tak jo, my tady krásně můžeme jít z dráhy, takže klapky nahoru, speed brake taky nahoru, můžeme zapnout, ne počkej, můžeme zapnout APU, dáme taxi light, vypneme landing light, take off light i strobe light. APUčko máme nastartovaný, takže parking brake set a engine 4, 3, 2, 1, cutoff. Tak připojíme tady GPU, externí napájení můžeme zapnout a APUčko můžeme vypnout. I seatbelty můžeme vypnout, beacon lights, wing lights, navigation logo light. Tak můžeme vypnout i IRSka, no a i všechny fuel pumpy. Let trvalo 9 hodin 28 minut, což ano, měl trvat 19 minut, ale jak jsme tam měli ty problémy s tím, tak jsme se trošku opozdili, ale myslím si, že to není nic extrémního. No dámy pánové, takovýhle a proč jsme krásně měli. Jednoduchý, lehkej, a za mě suprovej a landing dneska jsme měli minus 197 fpm. Což je si myslím dobrý na letadlo, se kterým jsem dlouho nelítal. A myslím si, že minus 197 je takových adekvátních. A potom tady jsme vlastně opouštěli dráhu a jeli jsme takhle sem. Tady by měl být ten terminál nebo co to je, ale tady to není zobrazený. Což je si myslím trošičku škoda. Ale jo, vítejte v Punta Cana v Dominikánské republice. Led byl divoký, jak už jsem říkal, ale já si myslím, že je potřeba si to někdy opepřit. Ale co to meleš, ty vole? Dejte mi vědět do komentářů, jak se vám líbil. No a zanechte mi tu like a odběr. Tak jo, připojte se na náš Discord, který je dole v popisku. No a my se uvidíme u dalšího videa. Tak zatím čus.